Vážení diváci, vítám vás u dalšího dílu pořadu besedy s autory. Dnes naše studio Munipress navštívil Dan Krátký, autor knihy Král monster. Dane, dobrý den. Dobrý den. Tak můžete jako první představit vaši knihu krátce? Ta kniha je úplně původně moje magisterská práce, která byla vlastně rozšířena a trošku kontextualizována a vznikla z ní tato poměrně krátká publikace. Věnuje se prvním šesti filmům s Godzillou vlastně z let 1954 až 1965, které natočilo studio Toho v Japonsku. A je to takový trošku jako poetologický průzkum, který doplňuje perspektivu, analytickou perspektivu, která vlastně v uvažování o těchto filmech nebyla úplně přítomná. Takže to je vlastně jako základ té knihy. A můžete nám vlastně přiblížit, co vás vedlo k tomu napsat vlastně knihu zrovna na tohle téma, nebo co vás inspirovalo k tomu? Ona ta cesta byla trošku strasti strastiplná, protože já jsem začínal úplně původně u analýzy filmu Martina Friče, což teda je asi nejdál od Godzilla, co vlastně, co vlastně může být. já jsem analyzoval jeho filmy z let 1928 a 29, To ty jeho první tři němé, protože jsem navazoval na výzkum své bakalářské práce. Která se věnovala právě danému českému filmu. A měl jsem vlastně už rozpracovaný projekt a paralelně, protože jsem studoval vlastně filmovou vědu právě na Masarykově univerzitě, a paralelně jsem nakoukával spousty filmů, měl jsem spousty poznámek. A Godzilla byl vždycky jako součástí mého mýho jako dětství a mýho dospívání. A jednou jsem vlastně vedoucímu své práce řekl, že mám obrovské jako štosy poznámek k filmu s Godzillou. A on se mě zeptal, jestli si to může přečíst. Přečetl si to. A z toho vlastně vznikla ta práce a potom ta kniha, protože se mě zeptal, proč vlastně píšeš o Fričovi, když máš vlastně v základu tady spousty, spousty jako analytických postřehů, které se dají jako přetavit v nějaké jako jiné, možná trošku jako pro mě zajímavější téma. Takže takhle vlastně jsem se dostal od toho českého filmu a do japonských monster filmů těch 50. let. Je taková podivná cesta, ale nakonec to vyšlo. A jaké byly největší výzvy, kterým jste třeba musel čelit během psaní té vaší práce? Výzev tam bylo hned několik. Uh, ta primární výzva, kterou já teda vlastně jako otevřeně přiznávám v té knize, uh, je, že já neumím japonsky. Uh, já umím jako velmi, velmi jako velmi základně japonsky, takže nejsem schopný vlastně interpretovat historické materiály uh, z první ruky ale zároveň ten můj poetologický přístup tohleto do jisté míry vyřešil, protože mě analyticky zajímají především ty filmy a způsob, jak jim vypráví a způsob, jak vypadají a jak se napojují na různé jako populární trendy. Takže s tím jsem se vlastně jako vypořádal v rovině té metodologie další úskalí byly vlastně kopie filmů. Já jsem měl obrovské štěstí, že vlastně, když jsem na tom začal pracovat, tak těsně předtím vyšly vlastně restaurované, digitalizované, vyčištěné původní japonské kopie těch prvních šesti filmů, protože ten první sice jako pobíhal po distribuci i po české, ale ty ostatní, tam už to nebylo tak jednoduché, existuje spousta sestřihů, obzvláště jako televizních sestřihů a amerických sestřihů a je vždycky trošku jako složité dát dohromady ty opravdu jako původní díla. Takže vlastně kromě toho jazyka tady byl jako rozměr toho, abych vlastně jako analyzoval ty správné filmy, abych analyzoval to, co japonští diváci vlastně viděli v těchto těch letech a ne něco, co se zprostředkovaně potom dostalo, dostalo do světa. Takže to byla možná ta dvě jako největší, největší úskalí. Uh, a je něco, co byste třeba chtěla čtenářům sdělit nebo co by měli vědět, než, si, než se pustí do čtení uh, té vaší knihy? Já myslím, že je úplně ideální ty filmy vidět. Já je teda velmi, velmi zevrubně e, popisuji, ale je úplně jako ideální vidět, nejenom protože to vlastně čtenářům pomůže porozumět e, té knize jako trochu hlouběji, a zároveň ty filmy jsou strašně super. E, a je vlastně, je vlastně jako dobře, že se teď o nich trochu víc mluví a to jejich téma se otevírá, protože vlastně e, úplně nejznámější je ten první Godzilla z roku 54, ale ty ostatní díly jsou trošku jako zapomenuty v tom stínu. A takže pokud tato kniha primárně donutí lidi k tomu, aby ty filmy viděli a nějakým způsobem nad nimi jako uvažovali a do jisté míry je postavili třeba i na stejnou úroveň jako toho prvního, trošku jako mýtického filmu, tak můj úkol bude vlastně splněný a budu mít obrovskou radost. Zmínil jste, že ten první díl s Godzilla z těch 50. let zastínil ty ostatní díly. Čím si vysvětlujete, že to může být? Ono to má několik důvodů, ten první díl je vlastně nejznámější i z toho důvodu, že byl vlastně jako nejšířej distribuován. On byl sestřihán do americké verze, která se jmenuje právě Král Monster, byl poměrně jako široce distribuován ve Spojených státech, byl distribuován u nás, vyšel u nás na VHS, na DVD, byl u nás v Kinech a takhle vlastně putoval po celé Evropě. A on ten film zároveň je z nich jako nejvážnější. A tam je to opravdu jako okázalá snaha navázat na ty americké monster filmy z 50. let. Ten první Godzilla měl vlastně i trojnásobný rozpočet oproti jako standardnímu japonskému filmu té doby, takže to byl i do jisté míry blockbuster, byl to ekvivalent japonského blockbusteru. Byl to film, kterému byla věnovaná obrovská péče, byl to vlastně první velký film kolektivního Uh, studia toho a tvůrců jako Ishiro Honda, Eiji Tsuburaya a podobně, z kterých se vlastně jako postupně staly legendy. A zároveň on pracoval s tím strašně jako důležitým tématem uh, té nukleární zkázy, té atomové bomby, která prostě s tím jako tehdejším publikem velmi silně rezonovala po té druhé světové válce. Což je něco, co si vlastně Japonsko nese dodnes, ale vlastně jako čerstvě, opravdu jako několik let, ani ne dekádu, po Nagasaki a Hirošimě, tohleto téma, které bylo explicitně formulované v tom prvním filmu, bylo strašně silné a důležité. A zároveň na začátku vlastně roku 1954 ještě Spojené státy americké testovaly atomové bomby v okolí Japonska a jedna z těch, těch bomb vlastně zasáhla loď, která se jmenovala Šťastný drak číslo 5 a do necelého měsíce potom vlastně zemřel její radista. A to téma znovu se jako otevřelo i v té polovině 50. let, takže ten film s tím pracoval úplně jako fantastickým způsobem a i díky tomu vytvořil ten obrovský mýtus toho jako vážného, trošku jako uměleckého filmu, který je opravdu jako jedinečný. A ty ostatní filmy jsou už velmi často o to třetího dílu velmi jako rozverné, barevné, pracují jako ten monstra v něm hrají volejbal například, nebo bojují vlastně formou v wrestlingu. Někdy jsou to dětské filmy, někdy tam jsou opravdu jako rostomilá podivná monstra. A my trošku pořád uvažujeme v tom vlastně jako vysokém, nízkém umění, takže vlastně ten první film pro nás jako, jako i pro kritiky, i pro diváky velmi často zastupuje to velké, vážné téma a ty ostatní už nějakou jako žánrovou trošku jako legraci. Ale ty filmy jsou stejně komplexní i dál, jenom vlastně jsou zastíněny tímto vlastně jako atomovým mítem toho prvního filmu, což je něco, co se snažím trošku jako vysvětlit i v té, i v té knize. Tak děkuji, že jste za námi dorazil a představil nám naši novou knihu. Vážení diváci, to byl Dan Krátký, autor knihy Král Monster. Někdy na viděnou příště.